Znovu to jdeme se pokusit hitnout. Proč tam píšete W do chatu? Jak W? Tady není žádný W. GG. Ach jo. Hele, někdo přijal členství. Děkuju moc, Max Ulic, za členství, kámo, máš potom přístup ke všem, vlastně ke všem behind the scenes, takže z každého videa, co teďka točíme, tak vychází třeba 2 až 10 minutový prostě video, kde jsou scény, které se nedostaly do toho finálního videa, takže jsou tam prostě vtipné scénky, nějakým prostě, jak se baví, mají třeba s lidma ze zákulisí a tak, a jestli vás to zajímá, tak určitě doporučuji členství a jsou tam i další výhody, že budete třeba napsaný v komentáři a jo, je tam vlastně videa budete mít s předběžným přístupem, že je uvidíte vlastně ještě než vyjdou pro všechny ostatní a tak, takže si myslím, že se to mega vyplatí za 40 korun na měsíc, jako. Ale když jste se mě zeptali mě, tak je to fakt jako vyplatí. Kam, počkej, já jsem jako nedával pozor a už jsme zase na 983, 990, kam, teďka už to tam musí padnout. Teďka už to tam reálně musí padnout. Poslední 3 odběry. Poslední 3 odběry. Oh shit. Jsem mu oslo hluchnul. Oh fuck, kámo. Je to tam 500 000. Let's go, kámo. GG.